Máme tu tedy další misi a tou je Gazala. Od 25. května do 21. června. Dva cíle. Jsem zvědavý, jestli to bude mi trvat skutečně těch skoro měsíc. A jestli jo, tak to je sakra snad asi na dvě videa, protože to bude dlouhý jak blázen. Je nás o dost míň. A o 25 tisíc míň. Ale máme skoro stejně tanků, máme více protitankových zbraní, o polovinu méně artilerie a le více letadel. Na jaře roku 1942 obě strany plánovaly ofenzívu. Winston Churchill tlačil na britské generály, aby hashtag převzali iniciativu. A Rommel plánoval jít do plnou parou, no prostě jít do toho all in před tím, než Britové získají převahu. Rommele, když se podívám na počet vojáků, říkám si, že už to asi tak je i v tuto chvíli. Co by úvodní tah Rommel zvolil velký jako obrat zprava, obchvat zprava. Mobilní jednotky měly obejít jižní pozici britské, jižní jako koucíp britské pozice. Krabici Birhacheim, tady zkrátka tady tenhle sektor Birhacheim, a potom se otočit na sever směrem k Akromě a postupovat po pobřežní cestě, nebo cestě k pobřeží. Tento postup směrem k pobřeží by odřízl frontové jednotky z Tobruku od zásob a způsobil by dezintegraci nebo rozpad britské linie. Tento chvat způsobil, jako překvapil Brity a vytvořil v jejich zadních pozicích chaos. Ale síly osy brzy se zasekly a museli zastavit, aby se jim podařilo otevřít zásobovací linie a dobít Birhacheim před postupem. Poslední část bitvy byla dobítí samotného Tobruku. Spojenci už nepočítali s obranou samotného města, zatímco Němci... Ne, Britové dlouho, jako, no, spojenci dlouho přemýšleli nad, nebo se přichystali na další obranu města, zatímco Němci udělali, nebo provedli rychlý a efektivní útok. Tobruk padl během několika hodin, ano, ve druhém pokusu to bylo šup šup. A vítězství osy bylo dokončeno. Zabrali nebo zajali 35 tisíc jednotek nebo vojáků, vzali většinu zásob a Rommel byl povýšen na polního maršála. A situace a objektiv. Britové se zakopali na linii, která se táhne od Gazely k Birhacheimu na jihu, zhruba asi 80 kilometrů. Tato linie je pevně obrněná a podminovaná. A několik má tam jakoby hlavní body defenzívy, má několik silných bodů. Nejkratší cestou k Tobruku je jít ze severu poblíž Gazely. Cesta je velice ale úzká a má a jakoby je, bude jakoby ze všech stran ostřelovaná, dejme tomu, takže bude velice snadno odříznutelná. Centr má také několik dobrých cest a dává největší možnost jakoby operační svobody. Zatímco využití nebo obejití jižního cípu obrany vám dává svobodu akce, ale bude vám velice dávat bude vám jakoby velice obtížné ty jednotky zásobovat. Naším cílem je dobít Tobruk. Jenom Tobruk? Mluvili jste o dvou. Tak schválně, budu mít tady ty zamčený? Ne, můžu si skutečně dělat, co chci. To nedopadne dobře. No já samozřejmě půjdu s cestou Rommela, že jo? Protože to je asi to nejjednodušší. Jo, tady tohle letiště je mým dalším cílem. A tady máte Tobruk. No, dobře, no. Můžu s tím hýbat nějak? Jo, super. Takže jsem s tím pohnul tak, že to teď nepřesunu zpátky. Děláš si srandu? Jo, to se dělá takhle. Hihi. Dobře, no, tak. Jo, no to sem nejde přes... Počkej, tím pádem. Jo, dobře, no. Dobrá, přesunu si to tam tedy sám. Ať jsme co nejblíž.
Můžu je dávat i na sebe, můžu. Je ten průzkum, ten by měl teoreticky asi jet první. Tady je ten průzkum nahoře, tak ho dáme Aglens. A tady někde ten průzkum tady je. A tady samozřejmě pojedeme se spodu. Hlavně ať na mě nenarazí Britové. To je 90. To je 15. To je 21. Jasně. Many? Jo. No v prvé řadě bych mohl možná aspoň se sem přiblížit a oddělat ty zpropadený minový pole. To bych mohl, že? Tady třeba nahoře, nebo počkejte. Takhle, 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 takhle. Jo, tady oddělám první den ty minový pole. To si myslím, že tím chybu neudělám. Tady bych mohl zabrat tu vyvýšeninu. Jo, vy už patříte k páví, to znamená vy jste brezčie. Takže takhle, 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 takhle. Artillery za vás, je to tak? Jo. A tím pádem teoreticky bych mohl odstranit i ty miny tady. Proč nejdeš takhle rovně, já vím, že to bude rychlejší asi po té cestě, ale... Ale to v tuto chvíli neřešme. V tuto chvíli řešme... Budete postupovat takhle v kolonách? Dobrá tedy. Jeďme trochu víc dolů, aby si nás Britáci nevšimli. Bublifuci. Speed. Já jenom doufám, že ti Britové tady nejsou nějak blízko. Ale kdyby vlezli do toho vlastního minového pole, tak se... Jo, tady jsou zamčení, jasně. Takže, šup. Šup. Jo, aha, a to je všechno. Já myslel, že toho je víc pro každou divizi. Že můžu toho odstraňovat víc, ale skutečně mám dva na celou zpropadenou armádu, jo. Wow, ok. No tak aspoň to odstraníme nahoře. Prý den. Co ty tady s tím tankem? Já jsem jenom přišel na návštěvu, já se jenom dívám. Oh shit. Co je toto? Rychle pomoct. Ok. Tím pádem tady žádný průzkum není a tady. Rýkán. Já jsem očekával, neočekával. Právě jsem neočekával nic. Zdá se, že to byla chyba. Oh shit, tady jdou tanky. Move back. A tady rychle vyrazíme vstříc. Nevím, proč tady zůstalo toto zase. Hej, to mě vytáčí někdy, jak oni ty jednotky zůstanou stát, protože se neposkládají. To je blábol. Vypadni otama. Teď. Víš co, asi bych tě měl přeci jenom zabombardovat. Protože už mě nebavíš tady. A já jsem tady vůbec nečekal nějaký odpor. Což je to asi to nejhorší, co se mohlo stát. Ale jakmile ho tady rozbiju, tak by to mohlo být veselý. Zkusme je obejít. Takovej se vás štuk, normálně.
Ne, počkej, to jsou štuky nebo ne? Jo, jsou. Já mi tady bombardovat nemůžem, tak ustoupím, abych mohl bombardovat. Ty mezi tím. Už. No prčíc. Dva tanky, zničíme to. Jo. Zupa. Tady valíme kupředu. Tady taky valíme kupředu, tady samozřejmě taky. Tady bombardujeme tohohle lulínka kupředu. Tady zachytíme je. Neustupuj, my jsme přátelé. Jo, jasně, tady ti tady zůstali. Hej, to je jedna z věcí, která mě vytáčí na téhle hře. Ti se tady zlomili. Ti se tady brzo taky zlomí. Bombardovat. Tady 28 tanků. Vypadá nahoře, odstranili už ty miny? Odstranili, ale fakt tam jako nepůjdu. Já jenom doufám, že to odstraňování min se obnoví každý den, protože jinak by to bylo dost blbe. Ztráty? 83 tanků jsme už zničili, výborně. Ti ještě žijou, tak směle rychle za nimi. Nevotáčej se, nejeď pryč, my jsme přátelé. Máš ještě 21 tanků, které bych rád zachytil. Jsou hovada, oni pojedou nahoru. Jo a hele, tady zbyly další dvě jednotky. Protože se neposkládali bombasticky. Tady ještě něco je. Když ta jejich morálka už není nic moc, ani ustupujou. Jo, dobrý, chytli jsme je. Se posuň sem. Protože oni utíkají. Už jsou rautlí. A my se tady potom nějak sformujeme nějakým způsobem. Hele, mohli bychom se začít formovat už teď. A vy dva blbouni. Tak, tanky tady jsou taky. Rychle za nima. Jo, k vám patří vy. Tak vy se tady zatím sformujte vy. A vy patříte, jasně. Krom těch jednotek, které pronásledují, tak pojďte sem. Nebo vy byste rádi šli, ale nic neuděláte. Nech moje letadlo na pokoji. Je hele další britský tanky. A hodně britských tanků. Tím pádem fovec, kamaráden. Vy ty vypadni. Okamžitě vypadni. A je to zrovna večer, což je super. Tím pádem ty tanky tady budou. Zabombardovat za 8 minut asi nestíhneme. Tak, ale stíhneme to teď. Joink. Počkej, proč ne? To je moc daleko? Jo, co ty miny, schválně. Jo, obnovilo se to, výborně. Tím pádem budeme útočit asi tady, protože tady je toho nejméně. Takže šup. Jo, případně jenom si připravu cestičku, protože tady jsou ty protitankové zbraně, tady je jenom taková slaboučká pěchota.
I když furt lepší než Italové, to je, jen co je pravda. Tak, my tady valíme kupředu. Šup, šup. Zatímco 90 se sformuje tady, 15. panzer už bojuje. Tím pádem vy jenom pojďte sem, vypatříte k 90. Pome, valíme. Stop. Bombarden zíbité. Já už se to tady řítí zase na mě. Takže tanky nasadit proti ním. Junker si... A teď... Tak to je divný, předtím to nešlo, teď to jde. O to nevadí, důležitý je teďka zničit to všechno. Tím pádem... Vyvalte rychle kupředu. Ježišmarja, to je tanků. A to je letadel. Bum. Tak, tady je ta pěchota. Tady se trochu bojím o osud této jednotky. Ale už jsme jedny tanky otočili, což je super. Vy tady rychle obcházejte, vy se tím nezdržujte a pojďte dál. Vlně další tanky jsou fuč. Pěchota to sice odnesla, vás bych rád stáhl, no. Hele, ještě jeden Junkers použijem. Damaged. Ne. Brm. Ústup. A poškodili jsme i to spojenecké letadlo. Curik. Fovec. Tohle letiště se totiž bude velice hodit. Tyhle tanky jsou na tom morálně docela blbě, mají ještě málo munice, ale mohli by zničit veškerý tyhle britský letadla. Za letadla. Toto je letadlo. Druhá světová válka s Jiřou. Letadlo. Jo, počkej, zůstaň tamhle zničit. Tak ty ustup, protože dostáváš rekt. I mezi tím 90. bude postupovat na to letisko. Kdo k vám ještě patří vy? Ale tady ty tanky zase stojí. 21. půjde nahoru. Ej, a tady máme nepřítele. A 15. Mám pocit, že jste 15. toho moc, ale jo. Půjde tudy. Tak zatímco zde, ty zůstaň stát, protože... Za jak dlouho tady budeme mít? 4 hodiny, Dobrá, tak já bych to mohl zatím zabombardovat. Škoda. Je teda pravda, že tady se něco odemče, Bčko. Tohle spadá pod Cčko, okej. Okay. No musím počítat minimálně s tím, že odsud ještě něco přijde a to se tomu se postaví 21. Ne, já to chci takto. 21. se tomu postaví. Kdyby se to mělo odemčit technicky za to, protože já to bombarduju. Jo, ty sem pojeď, no to je dobrý nápad, děkuji ti.
Kde tady je velitelství? Aha, tady. Ty zůstaň, kde seš. Jo, ty zůstáváš tak jako tak, kde seš, dobře. Ty jsme rautli, kluky ušatý. Dobře, a vy tady postupujete, tak my půjdeme takhle. Dobře, a tak jen zjíbíte, já. Oni to takhle opustili to letiště, tak já toho využiju, proč ne? Tyhle jednotka na tom vůbec není dobře. Dobře, smyslem tohoto útoku tohle ti nevíde. Ti můžu říct rovnou. Toto jsem přesně chtěl zachytit ty tanky. A oni se sem nemůžou odsud dostat, protože tady stojí pěchota, lol. Tak to docela zamrzí. No a víc sem nehodlám jít. Teď pro mě kritický to letiště. To vzdali už. A letí taky. A tím pádem letiště je naše zatím. Jo, to je ustupující jednotka. Já bych se chtěl stekat zase, je to dobrý. Au. Tak, tím pádem můžeme přesunout. Co s tím? No, můžu aspoň zatím toto. Tady zabombarduje částečně, zatímco vy se přesunete sem. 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 Už tam nemáš mission. Ty tanky, to není přátelské od vás. Ježišmarja, to je nějaký velký tankový protiútok. Si bude potřeba nasadit Itali. Že já jsem tam nechal to minový pole, teď říkám. Dobrá tedy, vy ho odstraňte tady a vy ho odstraňte tady. To je 70, ty brďo, hustě. Ten jde do minového pole, což je vždycky hezký. Já se obávám, že budu se nasadit Ariete. Ne, to je Triest. Ariete je ještě trochu jižnějc. Tak ty se připoj ke svým kumpánům. Ty tady zastav. Ať to můžeme dodělat tady ty jednotky. No tady se toho trochu bojím teda. Jo, že se to tanky zase rozmysleli, jo. No to doufám. Ukaž, jak jsme na tom. Jo, 270 tanků už jsem jim zničil, to je velice, jo, co posily. Neměli by dojít, myslím, nikomu, pokud si dobře vzpomínám. Tak, tohle by měla řešit technicky za to ta 90. No. Tady jsou tanky, což já bych nerad. Nerad zřešil. Protože ty tanky jdou proti mně, pochopitelně, že jo. Jo, když se spojíte, tak chybu neudělá. Ježišmarja.
Zničím veškeré tankové jednotky britské armády a tady jich je zatraceně a levela. To už řešit musím. Tak to tady vyřešíme relativně OK. A ta 90. se velice rychle stočí nahoru. Jsme přišli o letadlo, bych řekl. Je to tak? 72 letadlo jsem ztratil, no tak něco na tom asi bude. Tohle v pohodě. Tohle už je míň v pohodě. Ty reloaduješ. Pojď sem. Ty pojď rychle sem. Jo, anebo tam zůstaň. Dobrně, tady jsme je zahnali. Vy byste je měli pronásledovat, počkejte. Split. Stůj. Split. Ty je pronásleduj. Ty máš taky něco motorizovaného? Nemáš. Takže val nahoru. Ty taky. Velitelství taky. Jo, problém je v tom, že já je musím pronásledovat, protože oni se vrátí a bude průšvih. Tak, výborně, tady jsme to vyřešili. Jsme jí otočili spoustu tanků zpátky. To bude řešit ta 15. No, počkejte, to všechno patří 15. že? Dobře, úkolem ne je teďka dobít to letiště nahoře. A to zásobovací středisko, který pochybuju, že bude pro mě použitelný. Tady jsme to vyřešili v celku obstojně. Jsou Italové. Italové se udrželi, což je fajn. Pak spustím v jednu vhodnou chvíli i tu ofenzivu nahoře. Když tady tyhle tanky jsou docela jako už demoralizovaný, nevím, no. Nálet. Nálet. Tady je strašně moc vojáků ještě na to, aby on to dokázal nějakým způsobem vyřešit. A zbytek 90. přistoupne sem. Průzkum už mi rupnul. To nevadí, já se asi zastavím před tou redutou. Jo, my nemáme náboje, ježišmarja, ústup. To jsme tady fakt zbyteční. Zůstaň tady. Někde tady máte velitelství. Tady. Bombarduj to, tím, co tyhle tanky vletí nahoru. Ještě mají munici. Vy ustupujte. Disengage. Dobrý zvlád, přežili jsme to. A teď potřebuji zlikvidovat tady ty tanky. Vy patříte k 15. Jo, posuňte se blíž nahoru. A vy se vraťte zpátky k té 90. už. Tyhle tanky jsem málem ztratil. Naopak Britové teď ztratí tyhle tanky. Teda. Já v to doufám. A ještě tyhle tanky by bylo potřeba zlikvidovat. Takže maximální bombardenzí. Tady navíc artilerie. No, to necháme spolu. Fuck.
Přemýšlím, že ustoupím na chvíli. Abych se sformoval jako zpátky a trochu se nadechl, protože... Ale zase musím pušovat, pušovat, pušovat. Kam ty je, míříš? Morálka low, 19 tanků, zkusme to zničit. Neutíkej. Už máš jenom 18 tanků. 396 zničeno. To je slušný. Jo, hele, munici už jsme dostali. Vy budete postupovat směrem nahoru. Tohle letiště přestanu řešit velice brzo, jakmile dobiju něco z tohohle, buď toto letiště, nebo toto letiště. Kolik je tam? 38 tanků v dobré morálce. Problém je, že za chvilku se tady ze severu vyřítí všechno to, co tam bylo. Mám na to hodinu. Ne, to řešit nebudu. Já nemůžu přeskládat. Stůjte. To nehodlám řešit teďkonc. Ty je ještě... Stůj, stůj, stůj. Ty je začni bombardovat tady u toho letiště. A my se tady rozestavíme tak nějak jakoby na obranu. Protože vím, že přijde protiútok, to je mi úplně jasný. Tak, tihle Britové jsou zase dezorganizovaní, protože jsou rovnou tam, kde začali. Nebo přesně řečeno, kde skončili. Tady to všechno zatím vypadá fajné. Skoro bych si dovolil i co takového to. Ale vzhledem k tomu, že Bir Hachheim není objektiv, tak vůbec bych se nebál jako ho ignorovat. Tak, tady to letiště zatím držím. Patříte k 90 se oba. Tak pojďte nahoru. Patříte k 21. Ta bojuje tady. Takhle to dáme a takhle to dáme. Sice spojuju tanky s protitankovýma zbraněma. Tak vy máte, jste na tom morálně docela blbě, ale zase tady tuhle jednotku asi docela... Jo, surrender, výborně. Tak, vy jste morálně na tom docela blbě, takže ustupte. Tady tyhle letadla ještě naposledy využiju. A potom je přemístím už. A zabombarduju víc tady tyhle tanky. A tady bychom mohli začít bombardovat. Co je na to? Jo, celkem to sejmulo 50 lidí, to není zase špatný. Tady je destroyed dokonce, ale nevím, co to bylo. Doufám, že to byla nepřátelská jednotka. Já bych strašně rád tady vletěl středem a zautočil a otočil se buď doleva nebo doprava, ale... Ty míříš sem. Tady je něco britského, ok. Jsem úplně nechtěl. Ale je zajímavý, že když bombardujete, tak se to neodemče. To je svým způsobem, se dá docela zneužít. Jo, a tady... Straňme ty miny. Teoreticky ti Italové by to mohli taky obět.
a tím pádem bych toho mohl využít víc. Ne, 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 já to potřebuji takhle. Víš co, objedem to taky. To tady vypadá. Tyhle tanky jsem nenasadil ještě. Tak, my jsme se tu zlomili, ale zároveň si jsme zlomili tady britský tanky, což je nice. A teďka vy patříte k 15. Pojďte nahoru. A vy pojďte sem. Ježkovi zraky. Vstupujte nahoru. Tak, a teďka vy se vrhnete vstříc nepříteli. Vy už nemáte moc munice. Kdo k vám ještě patří? Vy a vy, jo. Tak takhle to uděláme. Tímco vy budete semhlens. A vy tady půjdete nahoru. Tohle bychom měli bez problémů vyřešit. Tak, vy jste v pohodě, říkal jsem sice, že vás přemístím, ale až za chvíli. Destroyed. Doufám, že něco jejich. Tak, vy nemáte munici, ustupte. A vy kupředu. A naštěstí to držím jednou jednotkou, ty brďo. Proti 27 tanků. Ah. Výborně, rupli. Tohle bychom měli zničit, a škoda. Hulvát ustoupil. No a tady se nic neděje, což mě trochu mrzí teda. Junker si velké bombardování tady, další Junker z bombardování tohoto, co tady předtím nebylo, do prči spryč. Ústup. No a ztratil jsem dva tanky, tři tanky. Jo, vy taky ústup. Zkuste stoupnout sem. Výborně, tady jsme aspoň zlikvidovali. On navíc postupuje, jo, směrem sem, což ještě můžeme dál likvidovat. Tanku 7. No a zatím můžu možná zkusit jít do té semka. Je 16 hodin. Jinak se spustí tady ofenzívu. Už jsem vyčerpal, dobrá. Jo, Italové mezi tím dorazili. Takže šup nahoru. A tady bych teda, když už vím, že toho můžu využít beztrestně, tak budu bombardovat. A spíš... O, teď jsem to... Šup. Jo, tam nedosáhneš, tak sem. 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 Taky nedosáhneš, OK. Já jdu na návštěvu. Tradá. To hovado ty to přemístilo ty zbraně normálně. Dívejte se, oceňuji AIčko, že to bylo docela chytrý. Jsou navíc rautlí teď. Bychom mohli zničit. Jak to vypadá tady?
První útěk, druhý útěk. Rychle nahoru. Tak, Italové, jo, pořád ještě míří nahoru. Vy patříte k 21. Tak pojďte k té 21. Ty pojď dolů. Zastav tady ty tanky. Rozhodně musím. Patříte k 90. Tak pojďte nahoru. Tady musím v prvé řadě naprosto vybombardovat ty, ty těžký El Adem. A v tom jsou zásoby, jo? A mně potečou ty zásoby, no dobře. Ale musím vybombardovat ty těžký protitankový zbraně. Tak, já tady projedu úplně tupě. Minovým polem, tou mezerou v minovém poli. A zkusím je odzásobit. Tyhle čtyři tanky potřebujeme zničit. Se doufám povede, výborně. Tady jsou ještě další tanky. Jak to vypadá tady? Šmanko, to je clusterfuck. Bombarduj je, protože oni žijou. A vám došla munice. Naštěstí, všichni kolem vás jsou rautlí. To je jediný moje štěstí. Dva děl ještě. Destroyed. To rád vidím. Tady je 6 tanků. Tím pádem mě zajímalo Ohoho. Ale spíš mě zajímá, dostávají oni zásoby? My to jasně, my to bereme oklikou. Ale dozvím se to u AIčka. Nedozvím, to by bylo moc jednoduchý, no, já uznávám. No hele, tím pádem tahle divize Triest může úplně bez problémů postupovat nahoru. Já budu ignorovat Bir Hakeim, což ve skutečnosti samozřejmě nemohlo nastat, jo? Že Bir Hakeim oni museli dobít, Němci. A spol. Destroyed, výborně. A teďka co budeš dělat ty, kámo? Já musím v prvé řadě tady zachránit. Musím pěchotu proti tomu nasadit. Nepočkat. Někde tady mám velitelství. Vy se vraťte sem. Vy se přemístěte na toto letiště. Řekl jsem, přemístěte se na toto letiště. Jo, já jsem to letiště ještě nedobil, už to vidím. Teď už se tam přemístit můžem. Šup. Destroyed, ale tahle pěchota má jako dost. Tady je 6 tanků. Tady si myslím, že nebude potřeba pomoct. Vy bombardujte, jak jenom to půjde. Zatímco Italové. Tady budu potřeba dobít tu cestičku, no. Technicky vzato asi... se tady nachystáme na útok nahoru. Zatímco vy... vy půjdete sem. Tady jsou další minový pole. Božínku můj. Jak to vypadá tady? Pěchotu mi to úplně drtí. Zatím nejsem schopen nic s tím dělat. Vy jste na severu. Tak pojďte na sever. Jo. Ustupte.
protože budu bombardovat. Využiju bombardovací síly. A vy taky ustupte tím pádem. Jsme i tam. Aha, pěchota se zlomila, výborně. Tohle bych taky mohlo být zničeno, tohle taky je to obklíčený, hele. Je to fuč. Takže rychle do zásobovacího střediska. Ať ho mám. Jo, Knightsbridge. A tím pádem tečou mi zásoby... Už. Tečou mi zásoby... Jo, tečou. To je trošku takový zvláštní, jako nevím, kde by se ty zásoby tady vzali, ale dejme tomu. Jo, tady jsou ty čerství tanky vlastně, že? Tam bude muset vletět 21. Jakmile vyřeší tady toto. Protože... To sami Italové nezvládnou, to já vím v tuto chvíli. Jsem si toho plně vědom. To znamená, postupujeme rychle dál. Zatímco tady tito Italové by se mohli řídit normálně na Tobruk. Zkusme přijít k Tobruku, co se stane. Co tady ten tank? No, já myslím, že společnou silou všech těchto divizí, zároveň s tím bombardenzí jak prase. Tady mě poškodili Junkersy, ale nevadí. Tam 42 tanků. Jsou na to Italové. Tady jsem čekal trochu víc teda. Tak 15. Půjde... Dobře. Půjde nahoru. Proti těm tankům, které se vrátí velice brzo. To znamená příští kolo, příští den. Tady máme zase pevnost Tobruk. Výborně, zahnali jsme je ku podivu. Zkusme z Itálie jít do akce. Zabombarduj tyhle tanky. Tak ty německý dostávají nátřes. Rychle pryč. Co je toto? To je taky 21. Tak 21. postoupí směrem k nepříteli. Dělám to trochu jinak, než to dělá Rommel, ale... Bože, no. Dobíme letiště, protože můžem. OK, no, tak nemohli jste po cestičce, no, tak sorry. Další letiště je moje. Tady budou zezadu problémy, no. Ale to nevadí, máme nový den. A teďko, co vy tady? Dejme tomu, že vás zabombardujou. Italové by tady mezi tím se mohli spojit, zatímco ti odstraní kuš. Tohle mi nový pole. A tady bych asi s dovolením využil to vznikající mezery. Která zde vznikla. A vlítl do ní. Zatímco, tady na severu... Jasně, tady jsou nějaký tanky, ale jich jenom 9. To je Ariete. Se tady rozmístí. Tady nevím, jak to bude vypadat, tady mám v zádech... 6 tanků dokonce. Vy patříte k 21. tak vy se vrátíte k 21. No to budeme ignorovat ve své podstatě.
je 22 tanků, to je ještě docela dost. Pruskum jenom bude držet ty zásoby. A stejně tak, tady něco jede někam. Takže to rychle zastavíme. Protože nemám rád, když proti mě Britové někam jedou. Pořádně zabombardujeme tady protitankové zbraně, pokud dobře vidím. Ano. Stejně tak tady. Kde je to letiště? Jo, to je toto. A vy už jste se zlomili, výborně. Takže budeme bombardovat. Je tady. Zatímco vy nahoře můžete ve dvojici bombardovat toto, kde už brzy zaútočíme taktéž. Tady je nějaký britský protitankový útok, což jako je svým způsobem jejich problém. A už je to hodina, že? A to bych mohl dohrát, čoče. Já si myslím, že tento bruk dám celkem rychle teď. Teda aspoň takové je moje... ustupme. Disengage. Jo, Italové ustupují přes minové pole, to se taky hodí. Vy zastavte tady. Jo, ty italské tanky jsem nenasadilo. Až se budu se vrátit, protože tady ty ustupující jednotky mě budou teďka otravovat. Tím, co tady jsme zahnali. A je. To jsou zase tady ti blbouni. Tak rychle jim pomoct. Tak, a vy jste kdo? Vy jste Pávia. V tom případě my půjdeme nahoru. A Pávie půjde dolů. Tohle převezmou potom Italové obranu toho Victory Pointu a Němci, to znamená Afrika Korps, poletí nahoru. A i technicky za to bych mohl zkusit dobít i tohle letiště. Ať oni mají jenom ten gambut. A vlastně v Tobruku, no. No jestli budete zkoušet protiútoky odsud. Mi to vůbec nevadí vlastně ani. Tak, Ariete stojí nahoře, Triest je tady. Tím pádem vy jste Pavia. No, jedem dolů. Vypadá, je tady nahoře, tady jsem taky zapomněl bombardovat. A to si myslím, že... takový problém nebude. Je zajímavý, že to italský dělostřelstvo má menší dostřel než to německý. Protože tohle německý dostřelí sem, jo, zatímco tohle italský sem nedostřelí. Zajímavý. Tak, tím pádem 21. Postoupí nahoru. A tady Triest postoupí do, na Victory Point. Mám nějaký clusterfuck. A letiště bychom mohli držet s dovolením tedy. A bombardování proč ne, že jo, konec konců. Budeme za chvíli útočit. Tudíž čím více nepřátel sejmeme, tím líp do budoucna. Koukám, že oni to myslí vážně, ti Britové normálně, nebo to je kdo? Kingser Rifle,
King's Royal Rifle Corps. Curik. Dobrá, tím pádem tedy rovnou asi nasadíme. Doufám, že stihne to ustoupit. Vypadá to, že jo. Tady se hýbou nějaký tanky. No, stejně jako se hýbou tanky tady. Tak vy tady asi zatím zůstaňte, protože vidím, že problémům se nevyhnem. Problémy přicházejí z jihu. Zkusme to tady. O! Kombinovanou silou, no snad. Ještě nálet pro jistotu. Navíc začali útočit na Italy, což je úplně bombastický. To je přesně to, co si ta Čulda přál. Ta Čulda Rommel. Ty postupuj takhle, prosím tě, jo. Teda cesta potom je zavřená. Ti to tady zpátky zabrali, což mě vůbec netrápí. No, technicky za to malinko, jo, ale... Děláš kozy. Měl bych si dávat bacha. Ty zásoby potřebuju. Tak nějaký bombardováníčko. Tak 21. už může odejít, protože sem postavíme pěchotu. Jak to vypadá nahoře? No, tak jako málem jsme se zlomili všichni, ale dali jsme to. Hlavně Italové dostali celkem na ložíno. Ale to nevadí, protože jsem rád, že Italové dělali čistku před náma. Jak je zabombardoval, routli by sami od sebe? Hele, ten bublifuk tady furt je. Navrhuji likvidaci. Doufám, že společnými silami ho zničím. Tak možná ne, no. Tak ještě zabombardujem. Chci útočit tady totiž. Hele, tanky. 13 tanků. No a vy mezi tím, jako mohli byste jít pomoct sem, ale to si myslím, že je zbytečný. Aha. Vy jste jenom, jako vy dva, jo. OK. Ale já si myslím, že důležitý bude, že Trento...
Já bych chtěl jako nějak tak, no dobře, tak jdeme to. Jo, víte co, běžte přes ty miny, mě je to jedno, jste Italové, takže asi víte, co děláte. Ten blbou jde furt ke mně. Furt bude otravovat. No a zítra už to spustím, ale když se na to tak koukám, tak myslím si, že to necháme na pátek, však potom můžeme v klidu pokračovat v dalším postupu.